Wow, vy se pěkně bavíte, že? Ty se dneska staráš o autíčka. To musí být fuška. Oh-oh, něco se asi děje. Vypadá to, že Massimo měl nehodu s pneumatikama. Ale ne. Opatrně. Musíme s tím něco udělat. Neboj se. Super nákladák ti přijel na pomoc. To vypadá náročně. Asi se budeš muset přeměnit. Buldozer. Paráda. Pěkně. Ale ne. Udělej něco. Drapák. Paráda. Musíš to zkusit ještě jednou, Karle. Krása. Ještěže tak. Červená, modrá, žlutá. Vypadá to, že Massimo má nové pneumatiky. Jak se vám líbí autíčka? Dokonce máš růžovou a zelenou. Nádhera. Zmrzlina. To je mňamka. Co pak to bylo, super nákladňáku? Marley Hulk se vymknul kontrole. To je nepořádek. Elza a Matilda jsou mu v patách. Měl bys jim pomoct. Musíš se proměnit v dalšího Avengera, který zvládne zastavit Marleyho Hulka.
Wow, kam se poděl super nákladák? Je z tebe pavoučí nákladák. Elzo, Matildo, žádná starost. Pomoc už je na cestě. Oh, myslím, že už je pěkně blízko. Wow, pavoučí nákladák je cool. Hra skončila, Marley, Halku. Pavoučí nákladák je ti v patách. Přesně tak, musíme Halka trošku sklidnit. Ale ne, Marley, Halk jde po tobě. Buď opatrný. Pavoučí nákladáku, kam se spoděl? Elzo, Matildo, dávejte pozor. Marley, Halk naráží do všech těch aut, aby ujel pryč. Ale ne. Pavoučí nákladáku, kde jsi? Počkat, co to bylo za zvuk? Paráda, ty umíš jezdit po zdech. Co pak máš za lubem, ty darebo? Holky, dávejte pozor. Tohle není dobré. Tohle vůbec není dobré. Musíš je zachránit. Nebojte se. Pavoučí nákladák vám jde na pomoc. Pavoučí síť neodolá žáru. Musíš použít SN3000. Nic neuhasí oheň lépe než voda. Super nápad. Ale ne, oheň je hodně silný. Určitě to dokážeš, pavoučí nákladáku. No tak pojď, už máš skoro hotovo. Hurá, oheň jsme úspěšně uhasili. A teď musíme dostat Marleyho Halka. Mám pravdu, pavoučí nákladáku. Ale ne, už zase. To není fér, Marley, Halku. Dostaneš, co si zasloužíš. Uvidíš. Pavoučí síť? Počkej chvíli. Pavoučí nákladák je tady. Nemá se kam schovat. Slyšel jsi to? Na cestě je policie. Jdou po tobě, Marley, Halku. Super úlovek, pavoučí nákladáku. Skvělá práce. Matilda s Elzou se teď postarají o zbytek. Marley, Halk už se konečně uklidnil. Vypadáš mnohem lépe. Teď bys měl uklidit všechno, co jsi rozbil. Ale asi ti dáme ještě nějaký čas, abys vychladl. Je, vyhrajete volejbal. To je parádní hra. Ups. Balamana. Ale ne, Čet říká, že Bobby uvízl v kaněnu na pláži. Zůstaň tady, malá ruky. Musíme zachránit Bobbyho. Tamhle je. Ano, budeme muset až nahoru. Jediný způsob, jak zachránit Bobbyho, je vydat se za ním dolů. Ale je to hodně strmé. Musíme se přeměnit. Hey,
ty. Do toho, super nákladňáku. Ale ne, dávej pozor, super nákladňáku. Super nákladňáku, drž se. Super nákladňáku, udělej něco. Tohle bylo těsně. Super nákladňáku, ta kláda narazí do Bobbyho. Musíš ho zachránit. Je na čase použít SN 3000. Tažné lano. No jasně. Jo, máte ho. Ano, zvládla si to. Bobby je v bezpečí. Díky, super nákladňáku. Zase si nás zachránil. Sluší ti to, super nákladňáku? Super nákladňáku, nevypadá to auto úplně jako ty? To je podvodník, který si na tebe hraje. Falešný super nákladňák vypadá zvláštně. Skoro jako robot. Proč pak to auto předstírá, že jsi ty, super nákladňáku? Ne, ne, super nákladňáku, nepřibližuj se. Sleduj to zpovzdálí. Pojďme za ním a zjistíme, kam má namířeno. Hlavně, aby tě neviděl, super nákladňáku. Krokomil vytvořil falešného super nákladňáka, aby mu k večeři přinesl zmrzlinu. Sežeň ovladač. No ne, to od něj nebylo hezké. Ale ne, super nákladňáku. Ke všem se chováš karedě a oni si myslí, že jsi to ty? Super nákladňáku, udělej něco.
supernákladňáku tvoje přeměna vypadá úplně stejně. Musíš uspořádat soutěž v síle, abys dokázal, že to ty jsi ten pravý. Tvoje ďábelské dvojče vítězí. Musíš ho deaktivovat pomocí ovladače. Tady je Krokomil, supernákladňáku. Sežeň ten ovladač. Supernákladňáku, on se schoval. Použij SN3000. Vypadá to, že už si našel Krokomila. Ale ještě pořád používá ovladač. Tak, a teď už všichni ví, že je falešný. Zase si to vyhrál, supernákladňáku. Chystáte se rozdávat horkou čokoládu? Vypadá naprosto výborně. Ale ne. V mašině je díra. Opatrně, Voltře. Po té čokoládě to klouže. Dávej pozor, Kerry. Mašina na čokoládu bude potřebovat opravit. Hraješ si na schovku? Máme potíže v jídelně, supernákladňáku. Kerry a Walter potřebují pomoct opravit mašinu na čokoládu. Opatrně, klouže to tady, supernákladňáku. Tohle bylo těsně. Musíš se přeměnit, supernákladňáku. Jejda, tohle muselo bolet. A čokoláda se pořád hřine na podlahu, supernákladňáku. Snažíš se zastavit trysku? Hledáš řídící panel? Dobrá práce, supernákladňáku. Dávej pozor, supernákladňáku. Použij SN3000. Chystáš se ho zastavit zmrazujícím paprskem? Pořádně to zaměř, supernákladňáku. Dobrá práce, supernákladňáku.
výborná. Zase si nás dneska zachránil. Tohle nebude jednoduché. Super nákladňákovi jde tahle hra moc dobře. A skorují. OK, super nákladňáku. Zpátky na základnu. Autíčka s Benem si užívali v zábavním parku. Když v tom Ben omylem vrazil do kolotoče. A teď všichni uvízli v kaluži slizu. Přesně tak, musíme hned vyrazit. Ne, situace se zhoršila. Ne, na ten sliz nemůžeš vjet. Určitě bys tam uvíznul. Nemáš dost velká kola. Napadá tě něco. Monster truck. Dobrý nápad. Výborně, jen tak dál. OK, Bene. Super nákladák tě teď dostane ven z toho nepořádku. Super. Funguje to. Asi zachráněný, Bene. Teď musíme zachránit autíčka. Ten slizí jako tekutý písek. Do toho super nákladňáku. Na plný plyn. Zastav, super nákladňáku. Pokud budeš pokračovat, uvízneš tady. Billy, ty jsi nám přijel na pomoc. Fantastické. Díky, že jsi super nákladňáka zachránil, Billy. Máš pravdu. Je čas na SN3000. Billy, uvolni nám cestu. Musíme se dostat co nejblíže ke kolotoči. Tak šup, autíčko. Teď není čas si hrát, neuhýbej. A jste v bezpečí, autíčka. Díky za tvoji pomoc, Billy. A vypadá to, že kolotoč už zase funguje. Kdo si chce hrát? OK, jdeme na to. Užijte si to a na viděnou zase příště. Bublinky jsou nejlepší, ale je těžké je nafouknout. Tohle je doktor Zik a jeho nejnovější vynález. Zajímalo by mě, co to je.
Ale ne. Obří bublifuk uvěznil Sunny. Rychle super nákladňáku. Doktor Zik uvěznil Sunny v jedné ze svých obřích bublin. Dávej pozor, super nákladňáku. Vypadá to, že doktor Zik tě chce taky uvěznit do obrovské bubliny. Ale ne. Asi chycený uvnitř. Čas na přeměnu. Jednorožec. Aha, chápu. Použiješ svůj roh pro píchnutí bubliny. Hezký plán. Asi na svobodě. Teď musíš zachránit Sunny. Jednorožčí nákladák je tu, aby tě zachránil Sunny. Dobrá práce, jednorožčí nákladáku. Zachránil jsi Sunny. Ale kde pak jsou ostatní autíčka? Ale ne. Doktor Zik zajal všechna autíčka. Můžeš jim pomoct, jednorožčí nákladáku. Dobrá práce. Zachránil jsi všechna autíčka. Ale počkat, kde pak je Barry? Barry se vznáší příliš vysoko. Nedokáže bezpečně přistát. Napadá tě něco, jednorožčí nákladňáku? Jednorožčí nákladňák se snaží odfouknout Barry k ruskému komu, aby bezpečně přistál. Tvůj plán fungoval, super nákladňáku. Barry přistál. Dobrá práce. Zase si zhatil plány doktora Ziga. Ale kde je teď? Tady je. Jednorožčí nákladňáku. Musíme ho zastavit. Než toho natropí ještě víc. Ďábelský doktor Zik chytil Lily do obří bubliny. Neboj se, Lily. Jednorožčí nákladňák tě zachrání. Bublina je moc vysoko. Není to bezpečné. Musíš vymyslet něco jiného. Perfektní nápad. Odkutáříme Lilinu bublinu dolů po duhové dráze. Bublina se ale kutálí moc rychle. Mohla by se skutálet až do oceánu, super nákladňáku. Neboj se, Lily. Třeba tě jednorožčí nákladňák teleportuje přímo na pláž. Ale ne, nefunguje to. Nepřestávej, jednorožčí nákladňáku. Ach ne, bublina praskla a Lily se zřítí přímo do oceánu. Jednorožčí nákladňáku, pomoc! Možná můžeš použít SN3000. Zvládl si to. Zachránil si Lily. Ale ne, doktor Zik je pořád tady. Jak ho zastavíme? Opatrně, jednorožčí nákladňáku. Doktor Zik nafukuje další bublinu. A teď je v ní sám uvězněný. Dávejte pozor, kamarádi, je jich víc. Doktor Zik je zpátky. To byla Sunny. Vtipálek. Edno, sundej si ta sluchátka. Všude okolo tebe hoří. Oheň se šíří hrozně rychle. Budeš potřebovat pomoc. Karla! V parku hoří. Musíš zachránit naše město.
Edna asi zasáhla potrubí. Homo. Super nákladňáku. V co se proměníš, abychom uhasili ty plameny? Mane mi, Renato. Hasičské auto. No jasně. Dobrá práce, ale ještě nám toho dost zbývá. Podívej, vlevo vedle tebe. A teď vpravo. Jo. Je na to. Edno, super nákladňák ti přijel na pomoc. Super nákladňáku, oheň se šíří po celém parku. Že použiješ SN 3000? Kamaráde, už teď jsem zvědavá, co se z něj stane tentokrát. Vodní dělo. Paráda. Wow, funguje to. Hasí to jeden oheň za druhým. Ale ne. Karle. Musíme oheň zastavit dřív, než se tam dostane. To bylo těsně. To byl moc hezký kousek, Marley. Jasně, myslím, že dneska by ohně stačilo. Že bys chtěl, aby tě Marley přeskočil? OK. Užijte si to. A na viděnou zase příště, kamarádi. Vypadá to, že Kerry se na něco těší. Má totiž nový přístroj na vyrábění zmrzliny. Ale ne, to nevypadá moc dobře. Kerry, něco je špatně. Kerry, snažila jsem se tě varovat. Zmrzlinovač se pokazil. Nedá se vůbec ovládat. Kerry, musíme sehnat pomoc. Ahoj, Karle. Třídíš dnešní zásilky? Máme problém v Kerryně bistru a potřebujeme tvoji pomoc. Kerry zrovna vyráběla zmrzlinu na párty, když v tom se zmrzlinovač úplně zblázní. Hej,
Hej, Kerry, super nákladák je tu. Ale podívejte na ten nepořádek. Pomůžeš Kerry s úklidem? Škapa. Super. Popelářské auto. Perfektní volba pro úkol, který nás čeká. Karel má dneska dobrou náladu. No jasně, i uklízení může být zábava. Tak, nakonec to nebylo tak hrozné. Nemáme sice žádnou zmrzlinu, ale aspoň máme klid od toho šíleného zmrzlinovače. Jej, Damane, zakřikla jsem to. Už se zase rozjel. Dávejte pozor. Podívej, super nákladáku, tahle pojistka je uvolněná. Možná proto zmrzlinovač vyvádí. Super nákladáku, co s tím uděláme? SN3000 se proměnil v kladivo. OK, super nákladáku. Musíme tu pojistku zastrčit. To je jediná cesta, jak zmrzlinovač zastavit. Výborně! Fungovalo to. Skvělá práce. Z té šikulky. Podívejte se na ten pořádek. Myslím, že si za tu práci zasloužíte zmrzlinu. Vypadá moc dobře. Myslím, že za tu práci si zasloužíte zmrzlinu. To byl ale den. Užijte si zmrzlinu a na viděnou zase příště. Karle. Super, automat je opravený. To je signál. Někdo potřebuje super nákladáka. Honem. Karle, potřebujeme tvoji pomoc. Gary se snažil autíčka naučit, jak správně recyklovat. Ale autíčka celý kontejner rozsypala. Musíme mu pomoct. Autíčka, co pak to děláte? Gary vás chtěl naučit něco důležitého. Měla jste dávat pozor. To je mnohem lepší. Teď
teď musíme ten nepořádek nějak uklidit. Je čas na proměnu. Wow, je z tebe super popelářské auto. Paráda. A teď pojďme autíčka naučit, jak správně třídit odpad. Kovové plechovky patří do koše s kovem. Plasty patří do koše s plasty. Že byste se chtěla zapojit? OK, pojďme sbírat odpadky. Opatrně, autíčko. Tohle je přece plast a ne kov. Chápeš? Ale ne, autíčko se nám zbláznilo. Super nákladňáku, musíš ho zastavit. Tohle nebude fungovat, super nákladňáku. Musíš použít SN3000. Mám tě. Pojďme zkusit vyprázdnit tuhle popelnici. Myslím, že tam bude nějaký organický odpad. Je to jako horská dráha, viď? Banánové překvapení. Recyklování ukončeno. Dobrá práce, autíčka. Gary a supernákladák jsou na vás moc hrdí. Fíha. Krása. Vy jste ale šikulové. To je znamení. Někdo potřebuje super nákladňáka. Jedeme. Naše rakety testovaly nové trysky, když v tom Rocky zjistila, že má problém s motorem. Super nákladňáku, musíš Rocky pomoct přistát. Malá Rocky se o ně moc bojí. Ahoj, malá Rocky. Nic se neboj, super nákladňák ti přijel na pomoc. Wow, buď opatrná. Super nákladňáku, musíš zasáhnout. Je úplně mimo kontrolu. Malá Rocky, ne. Dávej pozor, malá Rocky. To bylo těsně. Super nákladňáku, musíš použít SN3000. Magnet. K čemu nám bude? No jasně, Rocky je přece z kovu. Jde ti to dobře, super nákladňáku. Ale ne, super nákladňáku, dávej pozor. Hoří. Musíš něco udělat. Hm?
super, hasičský nákladák. No jasně. Do toho super nákladák. Dobrá práce, super nákladáku. Ale co roky? Funguje to. Zastavili jsme motor. Všichni jsou v bezpečí, malá Roky. Díky moc super nákladáku. Motor je v pořádku. Pojďme ho vyzkoušet. Mám radost. Šlape úplně hladce. Dobrá práce. A na viděnou zase příště. Ahoj, Krokomile. Co máš v plánu s těmi barely s olejem? Krokomile, vždyť to teče ven. Ale ne. Olej znečistí celý oceán. Wow, to je cool pirueta. Ach ne, olej se přibližuje ke žralokům. Držte se od toho dál. Super nákladáku, do oceánu unikl olej. A žraloci jsou kvůli tomu v nebezpečí. Čas na přeměnu. Super člun je připravený zachránit žraloky. Začneme prvním žralokem. Ale ne, žralok není dost rychlý. A olej se k němu rychle šíří. Super nákladáku, použij rybářskou síť. Zachráníme tě od toho oleje. A teď jsi v bezpečí. Ještě pořád ale musíme zachránit dva žraloky. Pojďme zachránit druhého žraloka. Ale ne, olej blokuje cestu. Hezky. Naskoč, žraloku. Připni si záchranný pás. Super člun umí i létat. A teď žraloky odvezeme do záchranné zóny. Okolo žraločího mláděte je olej. Jako člun se k němu nedostaneš. Čas na přeměnu. Mláďátko zachrání superhelikoptéra. Neboj se, super nákladák je tu. Pojď a drž si klobouk. Snad to nebolelo. Zachránili jsme celou žraločí rodinu. Teď ale musíme vyčistit oceán, super nákladáku. Je na čase použít SM3000. Díky supervysavači vyčistíme vodu. Dobrá práce, super nákladáku. Podívej tadyhle. To je Krokomil. Hází do oceánu odpadky. Dávej pozor, super nákladáku. Ale ne. Super nákladák se topí. Krokomil na to taky doplatil. Podívej, tady super nákladáku. Žraloci tě zachránili. Ale kde pak je Krokomil? Žraločí mláďátka chtějí mít jistotu, že Krokomil už jim neublíží.
dnes je další krásný den. Perfektní pro práci na poli, že, Babeto? Ale ne. Tahle prázdná lahev funguje jako lupa. Může způsobit požár. Karle, na farmě bude brzy hořet. Musíš tam rychle vyrazit. Ale ne. Oheň se šíří. Super nápadáku, co se proměníš? Něco, co dokáže uhasit oheň. Jasně. Už jsi v bezpečí, Babeto. Můžeš odjet pryč. Ale ne, super nákladňáku, došla ti voda. Podívej, super nákladňáku, tady ji můžeš dočerpat. Co se děje, Babeto? Nemůžeš najít Bena? Kde pak je? Tamhle je. Spí a vůbec neví, že okolo hoří. Super nákladňáku. Ben je někde uvnitř bludiště, ale nevíme kde. Musíme ho rychle najít. Jasně. Je nejvyšší čas na SN3000. Do toho, super nákladňáku. Tady, přímo za rohem. Plameny jsou všude okolo a on pořád ještě spí. Bene, probuď se. Vždyť hoří. Musíme odsud. A to rychle. To mohla být tragédie. Díky moc, super nákladňáku. Ještě, že jsi nás zachránil. Jen se na to podívej. Pomerančový džus. Díky moc, super nákladňáku. Jsi náš největší hrdina. Autíčka, potřebuji tvoji pomoc se sánkami.
Budeš se muset přeměnit. Aha. Super nákladňáku. Ha. Ha. Tohle jsou ty největší sáňky, které jste viděli. Aha. Dokážete sáňky řídit? Nemáme čas. Použij SN3000. A to rychle. Pěkný zásah, super nákladňáku. Díky, super nákladňáku, že jsi zachránil autíčka. Mějte se. Užíváš si zmrzlinu, Gary? Ale ne. Krokomily jezdí po městě a všechny se snaží vylekat. Wow, super nákladňáku. Nafoukl si opravdu velkou bublinu. Dokážeš ji ještě zvětšit? Teda, to jsem se lekla. Super nákladňáku, je čas se přeměnit a dát Krokomilovi ochutnat jeho vlastní medicínu. Wow, dinosauří nákladňák ho určitě vystraší. Dávej pozor na tu kaluž bláta vedle, Jerry, ať se nezašpiníš. Tohle zní jako Krokomil. Běž ho zkontrolovat, super nákladňáku. Je mi líto, Jerry. Ale kde pak se Kroky schovává? Támhle je, super nákladňáku. Běž za ním. Super nákladňáku. Schovává se za budovou. Už číhá na někoho dalšího. Jednej rychle, super nákladňáku. Ještě rychleji. Je mi líto, Gary. Tohle patřilo Krokomilovi. Konečně si zjistil, jaké to je. Krokomile, myslím, že tě někdo napálil. Ten dinosaurus je ve skutečnosti super nákladňák. Koukej, super nákladňáku. Krokomil je na cestě. Už víš, že nejsi dinosaurus.
Jdi po něm, super nákladňáku. Použij SN 3000, super nákladňáku. Rychlost z toho super reaktoru ti pomůže zbavit se všeho slizu. Wow, ten sliz jde dolů rychle. Ještě poslední kousek. Jděte bokem, nebo budete taky od slizu. Ups, poslední kousek slizu schytal Voltrův obličej. Podívej, super nákladňáku. Krokomil na tebe pořád čeká. Ale ne, kliďte se všichni z cesty. Super nákladňák si pro vás jede. Nechali jste se všichni nachytat.